Tak jak ti to jde, že ne? Dobrý? Standard. To si děláš srandu, ne? Ty se tady chci zoubat, jo? Ne, já si utavu pomožu. No Ziky má velký den, ty jo. 4 góly, nebo 5, nebo kolik jich dal, ty jo. Tak co, Johnny? Zkouším. Co bys si řekl na kameru? A ty drogy? Co to je? Co to je za stračku? Prošlej sport, jo. To jako... Padre se musí spát. To jíš, jo? Spát drogama, viď, aby vydrželi. Ježíš, ty jo. Tak co, Níle, ty jo, dáte je, tu poslední půlku? Teď, ty jdem na krev a dáme. Dáte je, to jsem chtěl slyšet, ano. Šudráku, co ty jo? Ty jsi tam měl jeden takový nesportovní, ještě jeden hat-trick. Jsi tam měl jednu takovou nesportovní věc, Víš jako to, no. dělá furt taky kiksy, jako, ale Jasně. se vyhazuje z ruky, když se nesmí a tak. To ta obrana je hrozná, co, Jardo, ty jo? Ale já se zachytám. Tak to... Co, Čeďáku, ty jo? Jo. Dobrý. A Vítě, no. Dal si góla? To se nedá nic. Já jsem nedal. Ty vole.